Přeji vám pěkný den. U mikrofonu Tomáš obořel Forex Trader a vítám vás u mého nového veřejného krátkého videa. Kryptoměny tady dneska řešit nebudeme, protože se trvalé padají a myslím si, že Bitcoin se skutečně asi podívá na nějakou deseti, možná sedmi tisíci dolarovou hranici. Pro mě by to bylo dobře, protože já plánuji se na těchto nižších místech do některých z těchto kryptoměn zapojit. Asi by mě bavil Bitcoin za pět tisíc. Vím, že se to asi nestane, ale bavil by mě. A asi by mě bavilo třeba Ethereum za pětistovku, něco takového. A uvidíme. Momentálně žijeme v risk of sentimentu, to znamená, ten risk apetit tady moc není. A nejsou na tom dobře úplně akcie, nejsou na tom úplně dobře kryptoměny. Jediné snad jediné aktivum, které, nebo aktiva, která na tom jsou dobře, tak jsou přirozeně komodity, protože komoditní cyklus se otočil uh, směrem uh, do vesmíru a ty komodity se to momentálně hodně uh, užívají. Dneska jsme se tady ale sešli kvůli něčemu jinému, abychom tady řešili v podstatě uh, dvě otázky. První otázka je, Dneska tedy předvečer vyhlašování úrokových sazeb ve Spojených státech amerických a na dolaru. A vlastně pravděpodobně zvyšování ohlášené o půl Někteří analytici odhadují, že bychom se vlastně mohli zvýšit klidně o 0,75, protože proč ne? A já se ptám, USD long a nebo eurodollar long? Jsou to samozřejmě úplně opačné póly. Uh, takže my se na to dneska podíváme. No a pak je tady druhá otázka. Uh, kdo bude dřív skvělý trader? Vy anebo vaše kočka? <laughs> uh, I tuhleto otázku si tady uh, zodpovíme. Tak čím chcete začít? Já bych možná začal tou kočkou. Respektive vámi nebo vaší kočkou. Teda pokud máte kočku. Já mám třeba dvě kočky a... Takže jsem je úplně tradingu nenaučil, takže možná, možná, že do toho půjdu s vámi. Ne, dělám si srandu, je to jenom vlastně tématika, která mě napadla vzhledem k tomu, co mi tady napsala Lena. My vlastně tím můžeme se rovnou začít, protože, jak jsem vám teda už možná říkal, ale spíš teda jsme si o tom psali a tak dál, protože jsem to s váma řešil individuálně, tak vlastně vstup X ve vás vyvolal totální rauš. <laughs> Já se nedivím a vlastně asi nejlépe to vyjadřují tři zprávy, které mě dorazily a každá je trošičku úplně z jiného úhlu pohledu a my se na to můžeme podívat. Běhme to velice priskně, protože pak se vlastně hned vrátíme k těm měnovým párům, protože dneska je skutečně ten předvečer, ten důležitý předvečer, tak třeba... Velmi, velmi, dobře to tady napsala Lena, která mimochodem, teda, když půjdeme na web, tak samozřejmě, proč o tom mluvím? Jo? Já mluvím o tom proto, protože když půjdeme na web, a teď nemyslím přímo tohle, ale toto, tak my budeme teď v červnu na lekci X nebo na vstup X navazovat. Můžete tomu říkat X2 nebo X na druhou, to je možná jako lepší. A půjdeme, půjdeme si ohledat celou tu strategii a vlastně návaznost nalenuje e, tady, kdy ona mi vlastně napsala e, tohle, co tady je. Já to tady číst nechci, to si asi můžete přečíst sami, ale ona mi vlastně, abyste pochopili e, v návaznost, co ona mi vlastně tady píše. E, píše, ahoj Tome, děkuji za zveřejnění mé zpětné vás, by moc mě to potěšilo, ale také tak trochu zavázalo, protože teď už musím zjistit, co obsahuje X2 a to mě teda... Hodně zajímá. A pokud to bude ještě jednodušší než samotné X, a teď to přijde, tak naučím obchodovat i moji kočku. A já jsem mi vlastně napsal, že to je docela výzva a že bychom možná do toho mohli jít. Tak schválně, kdo dřív naučí naší kočku obchodovat uh, <laughs> uh, na Forexu? Ne, tak to je taková srandička. Samozřejmě, bylo by to super. Byla by to první kočka, uh, která by obchodovala. Bylo by to asi něco jako první pes ve vesmíru. Takže lajka a. Emička. Uh, takže uvidíme. Uh, každopádně uh, je to tak, je to tak. Uh, chtěl bych vám tady k tomu něco <coughs> říct, jenom pár větiček, uh, protože ty vaše uh, e-maily jsou uh, trošičku víc vypovídající. Dneska mi napsal třeba Martin a ten mi to napsal vlastně v posledním odstavci uh, taky vlastně jak to je, protože tak jsem to i mínil, uh, kde on mi píše, také mi hodně vyhovuje ta, častěj, ten častější výskyt těchto těch situací a to je příjemnější na psychiku. Když se mi často stává, že kvůli práci, tak všichni nějak pracujeme, že? <laughs> Nemůžu být tu správnou chvíli u grafu a tak promeškám víc obchodů, než by se mi líbilo. Při více příležitostech, navíc s vyšší úspěšností, se tak to lépe snáší. V červnu mám zatím dokonce o trochu víc obchodů z X než těch standardních. A to je přesně to. To je přesně to, co jsem vám vlastně psal, když jsme se bavili, v tom předchozím měsíci, takže v květnu, o, o, o lekci X, a vlastně tohle to bylo naplněno. Tady to vlastně není ty předchozí ústavce, ale Martin mi tady psal, že uh, není teda, kolik měl klasických obchodů, ale vlastně na tady těch X-kách měl, uh, kolik jsi tam měl? Šestkrát to po dva si psal, jo, je to tak. že? Uh, takže jako ta úspěšnost, jak tady Martin píše sám jako o sobě, uh, tam prostě je zajímavá a asi úplně nejlíp to vyjádřil. A vyjádřil Jakub, který mi prostě napsal tuhle tu věc. Můžeme jít tady přímo do mailu, kde On mi napsal: A x2, je to zaplaceno a to ve všech smyslech toho slova. A, a vlastně tady vidíte, že jasně, tak když uděláte čtyři loty, a, čtyři loty a, vlastně s Xkem a vezmete nějakých, já nevím, 30 pipů, tak a, je to ono. Takhle to. V to je prostě ono, jo. <laughs> takže, uh, jo, dobrý, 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 takže uh, jako mailu uh, a vlastně ohlasu a hlavně nápadu a, a vlastně um, myšlenek na to, jak třeba se ještě jako ubírat dál tady s tím konceptem, jsem od vás dostal fakt jakoby hodně, takže... Um, Zamýšlím se nad tím, co to vlastně fakt zajímavý, zajímavý nápady. Možná to trošku i protkám některé ty nápady uh, do té X2, ale co mě teda jak baví, tak uh, že, že vás to vlastně takhle, takhle moc jako chytlo a dostalo, že jste to začali jakoby používat a přineslo to první ovoce. Tak to mi přijde uh, velice fajn. A uh, měli by měl bych já říct něco k dvojce, jo? tak bych byl velice stručný. A řekl bych asi následující. <laughs> a to, že není co řešit, samozřejmě, takhle. A pokud jste studovali X, -ko, tak asi fakt není co řešit. X2 je prostě mazdev. Ale samozřejmě, můžete si to promyslet. A třeba máte pocit, že vám X -ko stačilo, že to je jako v pohodě. A, a já říkám jednu věc. <laughs> já jsem to tady někde i napsal. Uh, já jsem to napsal vlastně přímo tady dole, že z mýho pohledu ta, to X -ko bylo něco. Co byla taková přípravka, taková, taková školka pro to, co není přijde, protože my vlastně máme rádi tu kontinuitu, máme rádi nějaký systém, nějakou strategii a vlastně X byla taková příprava na to pochopit nějaký základní koncept, než to provrtáme a vlastně dáme to celkově do nějakého konceptu, vlastně nějaký rozumný strategie. A když to představíme jako skládačku, tak z mého pohledu X bylo jeden kousek, a X2 je něco jako devět kousků, co se týká uh, té tý důležitosti uh, toho použití. Uh, co bych chtěl jenom, nechci tady všechno je na webu, chci jenom říct to vytečit to nejdůležitější, a to je vlastně to, že my v rámci X2 opustíme navázání na ten fenomén MACD trendu a uh, vydáme se dál. Vydáme se tak dál, že použijeme něco jiného a vlastně postavíme z toho celou strategii a zaměříme se na kvalitu. Takže my třeba jsme se tady učili, že je nějaký koncept ve smyslu vstupu X. Ten koncept jsme vlastně viděli v celé té, v celé té šíři, My jsme myslím, že ukazovali na GBP USD v rámci třeba roku, roku a čtvrt zpátky. Viděli jsme, že z hlediska nějaké kontinuity tam bylo asi cirka 30 nebo 25 až 30 vstupů, což bylo poměrně hodně velké množství vstupů, které krásně zapadly do systému, který my tady chceme dělat. A teď vlastně půjdeme trošku dál, použijeme něco jiného, vzdalíme, vzdalíme se od fenoménu MACD trendu a zaměříme se na více na kvalitu. Takže zaměříme se na to, aby jsme šli po 100% strategických kvalitních vstupech. A myslím si, že opět to bude ve stylu, jak ode mě asi očekáváte, ve stylu jednoduchosti, takže to bude jednoduché na pochopení a aplikování. Myslím si, že to bude i vlastně off-fowls jednodušší, jak psala Lenka, že když to bude jednodušší, to naučí i kočku, tak to bude jednodušší. V tom smyslu, že já jsem tady někdy napsal ku konci, že jo, že bych chtěl zdůraznit, že vlastně mírným problémem u X byla ta rozpoznatelnost kvůli potenciálním mezisvingům. A to se tady zjednoduše, protože my tady ten problém vlastně zcela odřízneme. On vlastně v rámci X2. A bude úplně zcela odpadat a vlastně čekání tím způsobem, tím pádem na tu obchodní situaci se ještě trošičku zjednoduší a přehlední. A poslední věc, kterou bych tomu chtěl říct, že se zaměříme trošku i na kontext, to znamená, budeme trošku strategičtější, což je jako důležitý určitě. A také se vysvětlíme možnosti proti trendu. To jsme vůbec nenarazili, takže vlastně vysvětlíme si i trošku možnosti proti trendu. A tak nějak to zvládneme nebo zmákneme to uh, celé. Takže víc tomu říkat nebudu. Myslím si, že to je se, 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 sebevýmluvné. A vlastně nepotřebuje to víc, víc další komentář. Za mě je to fakt very simple. Uh, pokud se vám X kolí bylo X2 je jasná, volba, decit, a uh, víc asi k tomu není potřeba říkat. No a uh, pojďme se podívat společně na ty dva páry. U, uh, ten Bitcoin teda letí, takže pojďme. <laughs> a tak proč ne, veď? Tak jako dvojitý vrchol tady byl, a RH tady bylo, tak proč bychom nemohli letět dolů. Jsme přece jenom. Jakoby není to náboženství, je to prostě jenom nějaký další instrument. Takže um, dejme tomu. Já tady ještě zkusím, teda to jsem vůbec neplánoval, Ale zkusím tady hodit dvoustovkový průměr. Kam to schválně měří. Protože taková ta věc, kam tyhle ty dlouhodobý pády mají tendence jako jít. tak jen tak. Uh, nechci jakoby nikoho vystrašit, jo, takže dáme si tam uh, dáme si tam dvou stovku OK. Jo, tak ta už byla. Hm, tak super. <laughs> tak si tam počkejte, dáme si tam ještě stovku. To možná bude uh, zajímavější uh, stovka. Hm. No, tak to už jsme dávno žino propálili, tak možná <coughs> že by mohlo být pravděpodobně obrat, nevím. Netuším. Fakt uh, pro mě tahle tahleta věc. Uh, Až to spadne po 10, tak budu uvažovat. Jinak teda uh, tyjo, Salvadore, jsem, jsem, zvědavý, jak to přežiješ. to <laughs> je ta země, co si schválila Bitcoin jako platidlo a týpek, tyjo, tamní prezident, uh, charismatická charizmatická osobnost v daném státu, to trošku asi přehnal. Fakt jako uh, Bůh s tebou jsem Salvadore. <laughs> A takže a my vlastně, když se podíváme do kalendáře, tak kde ho tady máme, máme ho tady někde, máme ho tady, tak samozřejmě proč tady dneska jsme je i to, že dneska je ten předvečer velkého výprasku, možná tedy na Trzích, kde v 8 hodin bude USD vlastně vyhlašovat Jerome Powell, a a jeho kámoši vlastně úrokové sazby ve Spojených státech. Teď je tam jednička, chtějí jít na 1,5, ale nikdo neříká, že nemůže jít na 1,75. Myslím si, že by se to mohlo klidně i stát, ale typu 1,5. Tak jako tak je samozřejmě otázkou, kterou si kladou investoři, jestli daná událost nebo dané očekávání je jí započítáno v ceně nebo není. Za mě nedokážu úplně říct, ale až se podíváme do grafu, tak z toho něco vyplne. Takže pojďme se do těch grafů podívat. Uh, my budeme řešit v krátkosti USD keda versus euro to jsou takový dva opační póly, takže USD vlastně je tady ta záležitost a euro je tato záležitost. Já vlastně, než budu cokoliv tady říkat, tak bych chtěl vlastně prohlásit, že samozřejmě já se tady budu snažit říct nějaký svůj názor, svůj směr a vlastně cokoliv tady zazní, tak je pouze mým názorem a pohledem na věc nikoli však obchodním či investičním doporučením, to je asi jasné. Takže eurodolar. Já bych začal takhle, já bych začal u sedekedem, tam je to totiž takové bezprostřednější a vlastně tím, že se čeká to zvýšení, tak jako logika, lidská logika říká, že dolar by měl posílit, on vlastně tady, ten dolar je stále ještě poměrně nízko, já tady nemám dolar indexa, ale třeba dolar, samotný dolar index, což je koš vlastně dolaru poměřovaného k různým měnám, stejně jako třeba jsou koše indexové na akcích, tak se dostal snad na 20 letá maxima, takže dolar sám o sobě vůči koši měn je na totálních maximech, vůči kedu ještě samozřejmě není, ale vůči jakoby koši měn zcela určitě. Ten úsledek samozřejmě vypadá tak, že z hlediska výkly bude chtít jít na nějaký breakout. Takže tady je to jakoby jasné. Z pohledu ascending trianglu růstového trouhelníku je tady ta situace velice jasná. Takže z hlediska výku tady máme nějaký původní support, tvořený těmito třemi minimy, pak tady máme nějaký rezist, tvořený těmito čtyřmi maximy. A vlastně celá situace se tváří, že jde na jednoznačný break. Ale jakože jednoznačný break. A vlastně tím, že očekáme zvýšení sazeb na, na dolaru, tak ta, jedno, ta jednoznačnost tady ještě jako sílí a narůstá. Zadiská potom uh, uh, monthly, tak tady vlastně uh, uh, tvoříme, nebo vytvořili jsme dvojitý vrchol, kde bychom se mohli domnívat, že by vlastně ta účinnost dvojitého vrcholu mohla klidně naopak jít do, do akce. Nicméně, když, když trošku snížím, tak si všimneme, že ten dvojitý vrchol se neutvořil na úplných maximech, čili ta účinnost nebo síla toho dvojitého vrcholu není tak silná. Čili toto může podporovat vík. Když se podíváme na daily, tak my jsme tady šli trošku do flash -e, kde jsme vystoupali na kurz 1,30 a asi tak půl. A vyklesali jsme poměrně razantně a zase jsme se vraceli. Takže momentálně to momentum je tady hodně viditelné a vlastně spousta investorů může na to, na to momentum klidně dát. H4 vlastně mluví o tom o tou stejnou řečí, a H1 spíše se ukazuje trend, který je zleva doprava poměrně hodně vysoko a také by se mohl zhroutit. Na druhou stranu, když se podíváme na, takže takhle, u vypadá bezprostředně samozřejmě, na break. Ale eurodole, když na eurodollar, který samozřejmě, když se na ně podíváme z měsíčního, tak je to pád. Ještě když snížím, je to prostě downtrend. Downtrend, který se ovšem ale opírá tady o ten support okolo 1,04. A když se podíváme na výkly, tak je to také downtrend. Tady ne, jako je to bez pochyby downtrend. Čili high, low, nižší high, nižší low, nižší high, nižší low, nižší high, nižší low, nižší high low. A teď je vlastně otázkou, jestli z toho daily, myslíme vážně, to dvojité dno. A z H4 to nebude pozorovatelné, nicméně to D1 a H4 bych se na napaškal, protože si skutečně myslím, že v předvečer té dnešní zprávy tohle bude hrát docela roli. Je to kurz 1.04 a také bude hrát, uh, hrát roli to, že uh, není, to příliš okaté, není to příliš okaté, že prostě se bude zvyšovat úrok a že dolar vypadá jednoznačně nahoru. Jsou skutečně trhy takto jednoduché. A jako z hlediska statistiky samozřejmě někdy musí být. Někdy to musí být bezprostřední, jednoduché, i podle techniky a zpráv, podle očekávání a tak dál. Ale nebývá tomu tak často. Já osobně na to dneska sázet nebudu, ale tak jako čistě imaginárně bych si asi sadil na to, že by tady klidně to euro mohlo dneska se zprávou udělat nebo dokončit dvojité jedno. Protože proč ne? Tady jsou velice racionální. A vlastně H4 mi připadá, že Tady trošku ten trh začíná magnetizovat, protože h v rámci tady té horní price action, která tady byla, tak ona tady tvořila ten range, neboli kontrakci. A všechno se tady tak stahovalo a trošku to bolelo. Tady je nějaký střed a myslím si, že tahle ta dolní část toho range nebo té kontrakce by se mohla stát magnetickou úrovní pro současnou cenu a vlastně po, po průběhu dnešního odpoledne a do večera by mohla mít přitažlivou a sílu pro tady tu price a vlastně tahat ji někam od 1.04, řekněme 80, 70 k 1.06. To znamená, kdyby se tady měl udělat nějaký svůj názor, nikoli však doporučení, je to fakt jenom můj názor, ani to obchodovat nebudu, protože nejsme blázni, abychom obchodovali takhle razantní zvyšování úrokových sazeb ve Spojených státech po extrémně dlouhé době, což se vlastně děje ve všech ekonomikách, kromě JPY a vlastně Swiss frank. Uh, tak já uh, bych se domníval, no předpokládal bych, že by tady vlastně dneska mohla fungovat uh, trošku otočka, pak vlastně magická přitažlivost tady té úrovně a dále náhoda, řekněme, nebo šum v rámci vlastně vyhlašování úrokových zpráv, tak bych klidně si dokázal představit i vypokračování. To znamená jakoby doslova požrání tady té kontrakce a vlastně do uzavření e, celého tady toho paternu. Takže z toho pro mě jenom vyplývá, že v den, kdyby se toho trader měl bát a vlastně spíš čekat, jak dopadnou úroky, tak bych přesto díky tady té formaci se dneska chtěl dívat i díky tomu, že v rámci samotného hodinového grafu tady máme nějaké double bottom, dvojité dno, tak mi to přijde takové logické, protože máme double bottom na, na, daily a double bottom na, na H1. Takže, a vlastně je tam ta magická přitažlivost, podle mě zajímavá, z hlediska H4 a je tam to kontramyšlení z hlediska a nevěřím tomu, že ty trhy prostě se budou chovat takhle jednoduše. Takže je tam ten fundament a je tam ten kontra samozřejmě fundament a je tam trošku té techniky. Takže kdybych to měl nějak zjednodušit, tak já bych pravděpodobně, eh, ani mi to nedává smysl dělat u keda na těle těch maximech, protože když vystřelí nahoru eh, se zprávou, tak stejně tu střelbu jakoby eh, nechytneme, to je nechytatelné v podstatě. Na, na druhou stranu eurodollar nabízí alespoň nějakou variantu, nějakou možnost D1 double bodom a vlastně H1 double bodom. A uh, kdybych měl kurz někam přestěhovat, tak bych ho pro dnešní den přestěhoval. Uh, někam zhruba jsem na 0,490, ukotvil ho zde a vlastně čekal, uh, co se bude dít. Nicméně, z hlediska vyloženě H1, myslím si, a líbilo by se mi to, ten trh tady dělá takovou uh, takovou formaci kulatého rázu, která si myslím, že by i slušelo. To je vyloženě jenom otázka už v kusu, uh, vlastně dokončit uh, ten kulatý přemet nebo přelet kotrmelec tady dole dál směrem nahoru. Takže uvidíme, jak to dneska celé dopadne, ale vlastně baví mě teď v této době, kdy se zvyšují, hajkují se úroky, stejně jako s Audem před týdnem, si tady zkusit udělat takovéto rozpřemýšleníčko a vlastně čekat, co se tady vlastně stane dál. Takže eh, tolik eh, k dvou hlavním otázkám, jestli u nebo eurodolár, a jestli vy a nebo vaše kočka. <laughs> a tím vás samozřejmě zvuk k eh, lekci X2. Naposledy řeknu, pokud se vám X1 líbila, X2 je tutovka, decit. Mějte krásný den a my se tady zase snad někdy a uslyšíme. Každopádně příští týden se zcela definitivně uslyšíme u nové lekce. Mějte se krásně, obchodujte dobře, ať vám to jde.